Tak dobrý den, já začnu takovým tím oblíbeným, já jsem hodně ukecaný člověk, takže strašně mám rád, když mě někdo poslouchá, to je vždycky strašně super, když se tady sejde více lidí, tak já doufám, že vás nebudu ale zase na druhou stranu nudit, že nebudu mluvit moc a já bych udělal takovou krátkou prezentaci, pak jsem si přinesl několik tady knížek, které bych vám chtěl ukázat, které jako mě tak docela ovlivnily v tom, co dělám a potom ještě nějaké letáčky a můžeme se potom to udělat jako tak interaktivně, když jste z teorie interaktivních médií a můžete se ptát, já se budu snažit odpovídat na všechno, co budu vědět. Takže jestli to s vámi je takhle v pořádku, tak se do toho můžeme pustit. Takže já jsem vybral pro název té mé přednášky jako otevřenost a modularita jako klíče pro rozvoj informační společnosti v České republice. Proč toto? Je to dáno tím, že taková introduction, to jsem já teda nějakým způsobem, je to fotka z jedné svatby, strašně se mě líbila a jelikož mám nějaké právní vzdělání a v oblasti autorského práva, tak jsem psal samozřejmě, můžu to začít používat co se dávala moje kamarádka, tak říkala, no my jsme mysleli, že to bude šířit dál, takže ano. Jo, takže se snažím šířit tady toto fotografii dál a moc děkuji tomu panu fotografovi, kterého neznám, ale jako super fotka. No a já jsem tak jako ve zkratce, já jsem chemik životního prostředí a studoval jsem ještě k tomu právo mezinárodního obchodu se zaměřením na ICT právo, takže autorský zákon, sdílení na internetu, jestli znáte Creative Commons licence, to vám možná něco říká, tak tady tuto oblast. No a ta třetí věc, která mě jako baví, je strašně moc to Brno, protože tady skoro už 7 let dělám průvodce cestovního ruchu, takže se snažím jakoby nějakým způsobem šířit ty informace i dále do světa a proto si myslím, že tady ty principy nově, jak se rozvíjí jednak ty služby v tom digitálním světě a jednak i ta společnost a čím dál tím víc jakoby participace obyvatel, tak ta otevřenost tím, že prakticky, když se to vezme, že veřejný sektor nějakým způsobem má vytvářet takové jakoby prostředí a aby v tom ti další mohli jako nějakým způsobem fungovat a podnikat a tak a rozvíjet se. A potom ta modularita je, kdy strašně důležité, aspoň z pohledu, co jsem měl já zkušenost s vývojem nějakých aplikací nebo s vývojem nějakého produktu, je to prototypování, že když prostě tento modul nefunguje, tak se vymění za nový a nic se nestane, protože ta myšlenka přetrvává jakoby dále a rozvíjí se vlastně to hlavní, což je to duševní vlastnictví. Tak. Takže disclaimer, samozřejmě, jelikož mám nějaké to právní vzdělání, tak jak jsem říkal, jsem tady sám za sebe, za Jiří Marek, nevystupuji tady aktuálně, tady pracuji na magistrátu města Brna jako manažer akcí a projektu Smart City Brno, kde rozvíjíme koncept chytrého města, nicméně to není moje úloha dnes tady, dnes je to o tom, co prakticky dělám, nebo co jsem dělal doposud, než jsem teď 1.3. nastoupil na město. Tak, obsah, řeknu jenom krátce, internet a sdílení, nástroje informační společnosti, tak jak je vnímám já, potom ta otevřenost a potom ta modularita. Tak, internet, sdílení, sdílená ekonomika, sdílení třeba Airbnb, sdílení na Google, jak digitálních děl, tak i různých fyzických věcí a 21. století prakticky tvoří tu informační společnost. Je to o tom, že přestává být důležité, jak v 20. století, kdo měl ty správné informace, když se to tak řekne, nebo kdo byl jako velký a měl různé ty zdroje a mohl si dovolit třeba expandovat, jo, tak to byl ten král. V dnešní době, když máte třeba servery YouTube a tam prakticky už nejste pouze konzumenti, ale můžete i ten obsah jako nějakým způsobem vytvářet, tak se dostáváme do pozice, kdy se strašně individualizuje ta tvorba. A v dnešní době už je to o tom, že dokáže i infrastrukturní projekty prakticky vytvořit jednotlivec, když poskládá pár open source řešení třeba v tom digitálním světě. Což je jakoby úplně změna celkově jako toho přístupu, jak vůbec toto jako vytvářet. Ale já předpokládám, že vy tady na interaktivních médiích takhle jako fungujete už jako běžně, takže možná nosím vodu do mlýna. Takže toto, já to vnímám tak, že sdílená ekonomika je jednak fyzická tedy, kde máte třeba ten car sharing, nebo například sdílení věcí, sdílení bytů a tak dále, jak Airbnb. A potom máte digitální, kdy sdílíte svoje příběhy na Facebooku, svoje životy, a potom svoje díla na internetu, že sdílíte třeba pod licencemi Creative Commons svoje dílo, tak aby se o vás hlavně dozvěděli lidé a potom vám třeba platili za to, že někde hrajete, tak dostanete mnohem více peněz, když jste třeba více populární na Instagramu a takových věcí. No, to celé, jak jsem říkal, to je prakticky ta informační společnost pro mě, jak to vnímám. Vnímám to tak, že jsme měli
tu nějakou tu ekonomiku předtím, že jo, ve 20. století, pak byla ta znalostní a prakticky teď se tomu moderně říká ta informační, že jo, kdy prostě se všechno propojuje, máte ty big data, link data, thick data. Často člověk jako neví, že to prakticky dělá, ale prakticky všichni tady pracujeme s daty. To všechno jsou data a teď je to prakticky o tom managementu, jak ty data pospojovat. A druhá věc je takzvaný Digital Single Market, což probíhá na poli Evropské unie v rámci agendy Evropa 2020. Tak jedna z toho je digitální agenda pro Evropu do roku 2020 a jedna z těch částí je prakticky udělat tu pátou volnost, jak se tomu říká v tom v 1, 2, 3. No, prostě, jak máte ty svobody Evropské unie, teď si nespomenu, ale prostě je to o tom, že by se mohly sdílet, už ty služby se sdílí, ale jsou tam různé bariéry, především legální, tady tohoto typu a je snaha to prostě unifikovat a vytvořit vlastně jednotnou Evropu, jak je snaha prostě, když jsme v Evropské unii, tak abychom byli propojení něco jak v Americe, čímž je snaha jakoby podpořit ty lokální místa a lokální produkty a šířit je jednoduše přes hranice. Je to konkrétní příklad, když dám takzvaná agenda takzvaného geoblockingu. Když třeba máte Česká televize, má licenci, že může vysílat v České republice nějaké dílo. A vy jedete jako Čech, jedete do Španělska a v tom Španělsku se chcete podívat na tu stejnou Českou televizi na internetu. Ale on vám to napíše, bohužel nemáte licenci, abyste se mohli dívat právě ve Španělsku. Takže to se třeba teď aktuálně řeší na poli Evropské unie. A říká se tomu taková panevropská licence na ta díla. A uvidíme, jak to dále dopadne, ale nicméně je to o integraci právě těch řešení. Jo? Modulární, otevřené integrace. Tak, nástroje informační společnosti. Jak je chápu já? Aby se mohla vůbec rozvíjet ta otevřenost a ta informační společnost, tak potřebujete nějaké nástroje, nějaké moderní nástroje. Potřebujete prostor, já tomu říkám playground, jako hřiště, kde si budete moci hrát. Může to být buď fyzické, nebo digitální opět. Potom je tam takzvaný ten plug and play koncept, jak už to znáte určitě z normálně prostě myš zapojíte a můžete si hrát. Tak je to o tom, že dnes se snažíme, měli jsme čistě fyzické prostředí, s nástupem internetu se všechno přesunulo těch aplikací, jak máme ty aplikace na všechno, že jo, nejradši bychom žili jako virtuální realitu, nicméně člověk tak nefunguje. Člověk prostě pořád je v tom fyzickém světě, takže co já vnímám osobně, tak je jakoby propojování, čím dál tím větší propojování na toho fyzického a toho digitálního světa dohromady. A to máte například, jestli sledujete rozvoj právě těch umělé inteligence a tady těch jako botů, jak se tomu říká, tak třeba Elon Musk právě teď taky říká, že tu umělou inteligenci bychom měli spíše použít jako naši prodlouženou ruku, když to tak řeknu, aby nám jako vlastně vylepšila nás, ale ne, aby přejala, aby nás nahradila, že jo? Aby nás spíš jako posunula dále, aby nám umožnila to, že když se podíváme třeba tady z okna, tak bychom viděli celou síť informací, co nám to může říct, tady tenhle pohled a mohli bychom se rozhodnout mnohem kvalifikovaní na základě objektivních dat. Protože když se podíváme třeba z okna, tak si řekneme, tak neprší. Ale nevíme, jestli je tam zima nebo není. Že jo? Mohli bychom mít ty brýle, kterými se na to podíváme a to. A zjistíme ty informace. Takže jako to inflection point je o tom, že v tom fyzickém prostoru čím dál tím více budou jako vznikat tady ty plugs, prostě na to propojení toho, do toho digitálního a je to o tom, že taková ta klasická věc, že vy chodíte s tím mobilem a sbírá vám to data, říká, vlastně vás to trackuje, takový ten Big Brother. Já třeba se na různé věci dívám tak, že v momentě, kdy těch informací je tolik, o tom člověku nebo o tolik v tom prostředí, že pokud si je stejně správně jako nevyhodnotíte, pokud na to nemáte ty algoritmy a tak dále, tak prostě těch informací je tolik, že se v tom stejně ztratíte. Jo. Takže tam je nutné se na to dívat i tady z tohohle pohledu. No a třetí věc, takzvané kombinační inovace. Já vám pak ukážu jednu knihu, kde jsem to vyčetl. Právě Google má hlavního ekonoma, on se jmenuje Hal Varian a on říká, že 21. století je stoletím kombinačních inovací. A co to znamená? To znamená, že malé jakoby postupné změny jednou za čas mohou vytvořit právě změnu velkou. Takže to jsou právě ty propoje, kdy můžete
spojit zdánlivě nespojitelné, což se například v Brně děje v rámci festivalu Prototyp, pokud to znáte, tady máte dole Kulturarium Café, tak oni mají neziskovou organizaci a pořádají takzvaný festival Prototyp v listopadu a oni spojují to, co je pro Brno jako typické, ale zdánlivě jako dříve to bylo naprosto nespojitelné, což je věda a umění. A z pohledu zase legálního, autorskoprávního, tak je to pořád to stejné duševní vlastnictví, jenom tam se bavíte o patentech, užitných vzorech. A na té druhé straně se bavíte o autorských dílech, o vašich, co tady tvoříte, třeba videa, filmy a tak dále. A já, jelikož jsem dělal v laboratoři chemické, tak největší kreativec, když začala tady ta věc, taková ty kreativní průmysly, tak to vždycky byl digitální marketér nebo prostě nějaký vývojář her. A já jsem byl v té labině, teď jsem jako přemýšlel nad tím, ty molekuly, že jo, jak to pospojovat, jak to dát dohromady, jak to prostě, aby to dávalo smysl, aby to něčemu jako pomohlo. Ale nikdo mě nikdy neřekl, že jsem kreativec. Vždycky jsem spíš byl laboratorní myš, která prostě nic, jako prostě není kreativní, jo? Jako běžně ta společnost to tak nevnímá. No ale co je právě třeba unikátní pro to Brno, že má silný jak vědecký, tak i ten kulturní sektor a v momentě, kdy se tyhle věci začnou postupně spojovat na té úrovni, třeba buď digitální, ale i fyzické, tak si já osobně myslím, že to může právě vytvořit velice krásnou kombinační inovaci, z které může vzniknout něco, co zatím třeba nevíme, že vůbec může existovat. Tak, no a dostávám se k tomu, otevřenost, no, tak prakticky, jak já sleduju teda vývoj třeba nějakých těch digitálních služeb, tak si myslím, že otevřenost je dnešní už standard u těch nových společností. Můžete to vidět na Google nějakým způsobem, můžete to vidět na Slacku, můžete to vidět na různých třeba těch schématech, jak se třeba propagují písničky. Máte jednu písničku, ten hit máte třeba zdarma na internetu, takže si ho může každý stáhnout, ale celé album musíte zaplatit. Nebo uploadujete třeba low resolution fotku, jako s nízkým rozlišením. Tu dáte prostě všem, aby se šířilo vaše dobré jméno, byl jste jako otevření a mohli jste sdílet. A zase si necháte zaplatit za ty jako kvalitní, které chcete použít třeba pro to podnikání a tak dále. Takže ta otevřenost opravdu je takový, jako mental shift, jakože musíme k tomu začít přistupovat jinak, protože smyslem otevřených dat, jak se hodně mluví, není to jejich otevření, ale to smyslem je jejich znovu použití, ten reuse, jakoby reuse data management. Takže když už právě vytváříme ty data, tak už musíme v té tvorbě přemýšlet jako jinak, jak to popsat, jak vlastně vzdělávat toho uživatele, je to taková moderní forma učení, jak vzdělávat o tom, co vlastně ty data znamenají. Takže já to tak vnímám, že to je prakticky moderní forma učení, když děláte metadatový popis, prostě strukturu těch dat, nebo strukturu nějakých fotografií a tak dále, takže popisujete, co to říká a vlastně vzděláváte svoje obecenstvo o tom, co to znamená. Takže pro mě je to standard nějakým způsobem a do budoucna to pravděpodobně bude všechno otevřené, ale je důležité říct takovou tu efektivní otevřenost a to je o tom znovu použití. Nemá smysl prostě otevírat jako miliony dat a miliony informací, fotografií a tak dále, když to stejně bude jako k ničemu. Že jo? Je tam nutné opravdu přemýšlet nad tím, aby ta otevřenost byla ne taková ta, jakoby, ono se říká nějaký gung-ho approach, jako hej, tak to otevřeme všechno, bude to skvělé a sluníčkové. No ale hlavně, aby to mělo legální podtext, dobře podchyceno, aby to mělo ekonomický podtext a hlavně, aby to bylo dobře zmanageované na té architektuře celé té sítě. No a to je to komplementární, k tomu je ta modularita, že opravdu, když máte to otevřené řešení, tak potom můžete prostě si vzít ten modul a vytáhnout ho tam nový. A je to, jestli jste zaznamenali třeba ten mobil ARA, jak to předtím Motorola vymyslela, takový ten koncept building blocks prakticky, tak ano, tak to je podle mě je toto jakoby ten směr, jakým by se měla jednak tvorba například a jak těch digitálních děl, tak i takzvaného open hardwareu nebo i těch fyzických služeb, co vidíme venku, nějak ubírat. Když si vezmete třeba městský mobiliář, tak máte lavičku a vy můžete mít tu lavičku opravdu, že máte dva konce nějakým způsobem jako odjímatelné a teď prostě potřebujete k ní přidat na to, na kolo, že jo, nějakou tu část, tak prostě to tam jenom napojíte. A není to tak, že musíte vyhodit za 200 000 lavičku třeba, ale prostě jenom tam přidáte modul za 50 a modul za 30 doděláte. Jo, nějakým takovým způsobem jakoby přemýšlet nad tím, jako už když vytváříte ten základní blok, že to možná bude nějak integrovatelné do toho okolního prostředí.
Takže tak, to je ta modularita. No, tak a teď už, jelikož jsem říkal, že to bude krátké a hlavně bych chtěl s vámi o tom diskutovat potom, tak jsem tady dal takovou doporučenou literaturu, která mě docela ovlivnila. Jak jsem mluvil, tak jak funguje Google, manažerská baletrie, opravdu super knížka, přečetl jsem to dvakrát a no, je to super, no, já k tomu nic nemám. To je tak opravdu příběh, to se čte jako baletrie, ale přitom je to opravdu o managementu, takže to můžu doporučit. A potom Logicomics, to jsem, když tak vám to tady pošlu, a to je komiks, 300-stránkový komiks o filozofii. Jo, 300-stránkový komiks o filozofii a hledání absolutní pravdy, je to založeno tak jako na historických faktech, ale samozřejmě je to taky příběh, ale taky super a přečtěte to za jedno odpoledne a opravdu vám to dá docela silnou myšlenku, aspoň mě tedy dalo. Potom to je takzvané to designování, design thinking a design služeb a tak dále. Tak byla teď vydána knížka Designérem svého života, když vlastně stejné tyto principy aplikujete na svůj život. No, tak je to takové jako filozofické. Nicméně třeba v první kapitole je napsána velice důležitá věc a co si myslím, že s ohledem na to prototypování a posunování dál se v dnešní době, kdy máme prostě přehršel informací a tak dál, tak je... Tam říkají, neřešte gravitační problémy. A gravitačním problémem je, že jako jednotlivec jako změnit gravitaci Země je trošku jako těžké. Jo? Tak možná za pár desítek let to nebude, nebo pár set let, ale aktuálně to je neřešitelný problém. Tak to je takový jeden z těch přístupů taky k tomu managementu, jako k dobrému managementu, aspoň podle mě, že když víte, že něco nemůžete nějakým způsobem jako změnit v nějaké reálné době, v nějakém reálném čase, tak prostě to zatím berte jako stabilní věc. Tak. Tak, potom další věc. Toto je volně dostupné na internetu veřejné licence v České republice. Napsal to můj školitel právě na právech, Matěj Miška, ještě potom samozřejmě kolektiv autorů. A je to právě takové pro laiky a neprávníky vysvětleno, jak sdílet autorská díla na internetu, takže to by vám mohlo třeba pomoct, právě když děláte ty interaktivní věci. A klidně potom pošlu odkaz třeba, nebo ho dám na ten facebookovou skupinu. S tím taky souvisí, co je volně dostupný. Já jsem se podílel taky na implementaci otevřeného přístupu právě k vědeckým publikacím na VUT a ještě pořád jako tam nějakým způsobem, když to řeknu, tak konzultuji a napsali jsme jako první takovou ucelenou knihu o tom. My jsme byli na VUT jako z knihovny právě Honza Skupa, Petra Dějíčová a potom z VŠB Ostrava Pavla Rigelová a já jsme byli jako editoři tady toho, je tam vlastně 16 různých knihovníků z celé republiky a je to opravdu taková ucelená věc, pokud by vás zajímala ta otevřenost ve smyslu toho těch publikací. Je to taky volně zdarma na internetu, najdete taky, můžu napoustovat ten věc. Potom jsem chtěl, jo, pak jsem chtěl tohle ukázat, to je takzvaná, řešíte data, otevřená data, co máte ve veřejném sektoru, ale potom to stejné řešíte ve vědě. A pokud byste chtěli zůstat určitě třeba na PhD, tak by to pro vás mohlo být zajímavé a říká se tomu jako open research data a třeba z právního pohledu je tam ještě více jako takových specialit, než právě v tom sektoru veřejném, kde je to často docela jenom o tom managementu, když to tady musíte i o tom přístupu, třeba to mění naprosto myšlení nad tím, jak byste měli provádět ten experiment, třeba v té laboratoři, teď já to mám z té laboratoře. A když to u vás to může být, že co s tím budete dělat potom. Jo? Prostě je důležité se nad tím zamyslet už jako na začátku. Tak to můžu taky doporučit knihu, ta teda není zdarma, to mám počínat z knihovny. No, potom další věc, to je teď novinka od vlastně pondělí. Tak to jsme založili spolek s bandou dalších kamarádů, právě jako z mých právnických studií. A bude se to jmenovat Open Content a budeme se snažit vytvářet právě tady to prostředí, aby třeba další ziskové nebo neziskové aktivity, především tady ty neziskové, mohly nějakým způsobem třeba se rozvíjet. Doufáme, že máme co nabídnout, no když ne, tak za chvíli zanikneme a zase nás něco nahradí, tak uvidíme, ale zkusili jsme to, je to takový náš sen, tak snad to nějak půjde. No. Takže to jenom, že možná o tom uslyšíte do budoucna, tak budeme rádi, když třeba nás budete lajkovat na Facebooku, nebo tak. No. A tady tohle všechno, co jsem vám vykládal jako o sobě, prakticky o tom, co jsem dělal, tak to vzniklo v roce 2010, vznikla taková idea takzvaného Organic Brno,
neboli organicky propojeného města, nebo informačně, jakoby, že se sdílí vlastně tady ty věci. Vzniklo to velice vtipně. Šel jsem po České ulici a byla tam jeden obchod s tím, no, s oblečením, a tehdy byl trend organic cotton, jo? Že gatě z organic cotton. Tak já říkám, tak já tady jako přemýšlím, jak jako průvodce cestovního ruchu dostat jako informace ke všem, nejenom prostě k úzké skupině lidí, protože ta potřeba vycházela z toho, že na stejné akce, já jsem se začal zajímat o ten rozvoj města v roce 2010, a na ty stejné akce pořád chodili ti stejní lidé. Buď to byli, já teď nechci nikoho jako urazit, já mám strašně moc rád, ale já tomu říkám jako hipstři, že jo? Buď tam chodí prostě hipstři, anebo nějací aktivní občané, jako takový ti až třeba hodně aktivní. Ale to vůbec jako nevadí. Ale bylo, mě tam prostě chyběl bankéř třeba, nebo mě tam chyběla paní uklízečka, nebo někdo prostě v uvozovkách běžný člověk. No a tak právě začala postupně vznikat tady ta myšlenka jako organického jako Brna, kde by se vlastně ty informace dostaly opravdu k těm lidem, protože oni často o tom vlastně neví jenom. Jo? Že oni by třeba přišli, ale oni potom prostě neví, nebo se to dozví ten den ráno a už prostě si ten čas nemohou jako změnit. A to si myslím, že pokud nebudeme mít to otevřené a modulární prostředí, tak stejně ta informační společnost nemůže růst v té škále, jak by růst právě mohla. No, takže já říkám, my tomu říkáme tak ještě s kamarádem, co jsme to tak nějak jako vymýšleli, teď už je nás trošku jakoby víc. Zatím tohle není žádná neziskovka, nic, říkáme tomu Organic Brno Philosophy tím, a kdyby se někdy chtělo tam někdo povolit, tak určitě jsme taky otevření. Takže já vám děkuji za pozornost a to je všechno ode mě teda. Tak jo, tak děkuji. Já se zeptám na velmi zásadní jako otázku, chemik, právník a organik laboratoř, jak se to stalo všechno takové jako... No to je to Brno, no. Takový jako... Ne, nebyl to cíl, jo. Na chemii jsem šel díky jako tátovi, který prakticky dělal petrochemický průmysl, tak jsem si říkal, jo, tak jako zajímavé, prostě vždycky se mě líbilo, jak jako třeba jezdil i po světě, nebo dělal na nějakých zajímavých projektech, byl strojař, tak jsem si říkal, jo, tak zkusím to. Nicméně až takový technik jsem nebyl. No, tak jsem si říkal, no, možná bych mohl jít na práva. No, tak. A říkám si, tak jsem si dal přihlášku na práva, na ty velká práva, no, a tam jsem se nedostal. A podal jsem si ještě na ty malá práva, to jsou ty bakalářské, jakoby to je právní specializace, oni často právníci mě řeknou, jo, mohl by tady přijít nějaký právník, a teď mě tak přehlídnou, jo, jako, že prostě nejsou právník. Tak já jim říkám, tak já jsem ten neprávník, tak já vám budu dělat marketing, jo, těm právníku. No a takže to jsem se dostal tam taky, jako dejme tomu náhodou, protože někdo se jako odhlásil, když to tak řeknu, z toho. A prakticky potom ten první... Rok, jo, první rok na té chemické, já jsem studoval na španělském gymnáziu, tak jsme měli předměty ve španělštině a jezdil jsem odmah právě do Španělska, tak jsme chtěli jet s kamarádkou a dělat delegáty, no. Nicméně ona do toho hodila, jak se říká, vidle a nejela, a tak já jsem si říkal, co teď, tak jsem zašel tady na turistické informační centrum a říkám, já teď dokončil kurz na průvodce cestovního ruchu. A jestli nemáte nějakou možnost třeba, že bych se zapojil, a oni, no tak dodělejte ten kurz a my tady máme, nemáte tam ještě dva kolegy nějaké, a já říkám, no teď jsme tam takový tři, jako, že co se bavíme, jo, tak my budeme rozjíždět turistický minibus města Brna, tak jako nechcete do toho jít, tak jo, no. Tak, a tak to vzniklo a tím pádem mě se otevřely jakoby oči, protože první, co vás naučí na průvodcovském kurzu, je dívejte se nahoru. Já nevím, jestli se díváte někdo z vás nahoru, když jdete třeba ve městě, tam jsou různé sochy a jsou tam různé skleníky nahoře, třeba na krajském úřadě a tak dále, je to strašně hezké. No, takže to byla jedna věc. A jo, takže já jsem se začal dívat kolem sebe, pak v roce 2010 bylo kreativní Brno konference, vlastně jak se tady řeší bývalá káznice a kreativní průmysly, tak já jsem se začal dívat, co je kreativního vlastně a co bych mohl dělat, tak jsem došel k licencím Creative Commons a tím začalo jako open věci. A vlastně po té konferenci 2010 asi chvilku na to vlastně vznikla ta idea toho Organic Brno, to původně to byla idea, že bude neziskovka, pak že to bude nějaká aplikace, pak něco, a teď se to tak transformovalo, že je to jako filozofie. Ideálně, kdyby se to někdy podařilo, tak by bylo fajn, kdyby to byla nějaká nadace, ale nevím. No. A je to takový jakoby přístup právě, jak jsem říkal, plug and play, playground a kombinační inovace. A tady ty tři věci, mám to trochu popsané, ale není to nic, je to prostě principy. Jo? A to je jenom takový, v čem se tak trochu snažím řídit.
co dělám ty ostatní věci. No. Jo. Děkuji. No. Sdílení ekonomice. No, no, no. V Praze Krnáčová chtěla zakázat Airbnb. No. V Brně zakázali Uber. Ano. Která vy díváte, jako jak by se mohly ty zákony tomu přizpůsobovat, anebo to je... ty služby měly přizpůsobit zákonu a tak. No, tak vždycky právo bude nějakým způsobem pozadu vůči těm novým inovacím. Je to dáno jednak tím, že ten proces je, prostě musíte to odhlasovat, jo, v tom parlamentu, tak je to jako pomalejší, jako jednak fyzicky. A druhá věc je, že právo má přece, ono nemůže reagovat tak jako rychle, reaktivně, protože ono má udržovat prakticky stabilitu, jo, když se to tak vezme. Takže problém těchto služeb, já si myslím, že tyto služby mají budoucnost určitě nějakým způsobem. A teď říkám, já mluvím za sebe, jo, nechci mluvit teď vůbec, nemluvím za město nebo na něco. Já si myslím, že mají budoucnost, ale je to o tom, že ale třeba ti taxikáři tady v Brně musí splnit nějaké podmínky. Nějaké prostě podmínky a ta nová technologie vlastně jde na to, že ty podmínky neplní, že jo, nějakým způsobem nemusí plnit, i když dělají prakticky totožnou věc, i když to prezentují jako nějakým způsobem jinak. Takže v momentě, kdy vznikne to, že třeba buď tady zákon přistoupí na to, že se upraví a těm původním se odebere ta povinnost a budou mít všichni rovné podmínky, anebo nějak jinak, prostě aby se vlastně vyrovnala tady ta nerovnost, která teď tady byla, kdy někdo má nějakou povinnost a někdo nemá. A samozřejmě otázka té efektivity a tak dále, to bych tady neřešil, ale prostě z toho právního pohledu by měly být rovné podmínky pro všechny, když chcou podnikat. Já mám ještě další otázky. Tak jo. Zaznělo tady, bude to možná pro některý, co tady byly ze starších ročníků, měli jsme tady právě změnit Kukujovou, oceňoval si kreativní průmysl, Káznice. Tak jen tak informačně, že pro připomenutí, nevíš, jaký je tam momentálně stav ohledně tady toho projektu, jestli to dostalo zvolenou? To bych vás odkázal, když tak na moji kolegyni, abych mohl klidně zase, bychom se mohli domluvit, že bych napostoval nějaké informace na tu dnešní přednášku na Facebooku, s tím, že já shodou okolností jsou teď jako taky jeden z těch editorů toho Kreativní Brno, CZ, ale Facebookové té skupiny. Zrovna jsem tam něco měl přidat a už jsem to tam asi týden nepřidal, tak to se omlouvám. Ale jako jo, pořád se to, jako rozvíjí se to, jede to určitě, možná to třeba není jako vidět jako zvenčí, ale jede ten projekt, určitě ano. A asi o takovou oficiální informaci bych třeba se domluvil zítra s kolegyní a třeba bychom to tam napoustovali, asi bych to nechal v téhle rovině. Ale jako ano a je to super. Já si pamatuju z poslední roviny, že tam byl problém s pavákařem, ale tam nakonec to prošlo už. Jo, ano, to se řešilo a to je, já teď přesně úplně nevím, jak to bylo, ale část je nějakým způsobem zpamátněna a část ne, ale nemělo by to vadit jako dále. Ale říkám, tohle bych nechtěl, jakože oficiální informaci, když tak bych požádal potom kolegyni a pokud by souhlasila, tak bych vám napsal, jestli když souhlasí, tak bych vám napsal informace zítra a pokud by nesouhlasila, tak bych vás odkázal na oficiální zdroje města. Ale předpokládám, že bude souhlasit, to jako neříkám, že ne, proč bychom si to nechávali pro sebe. Třeba tu modularitu těch laviček, že by se podobně věci. No, no, no. Město teď nějakým způsobem má nějaký realizace, kdyby takhle uvažovalo tady tím způsobem? Ano. Se dá něco říct konkrétně? Jo, tak pokud by vás zajímaly tady ty věci jako z pohledu toho města, tak brno.cz/smartcity, tak tam je koncept Smart City, kde jsou ty principy, kterými se chceme řídit a nebo město teda, já jsem teď tady, tak město se chce řídit a město se nechce řídit, s tím, že už začaly konkrétní projekty, například participativní rozpočet, to už běde od 1.1. Otevřené data se řeší velmi intenzivně, bude tady hackathon, jo, to bych vás mohl pozvat, 25. až 28. května bude Brno Hex ve spolupráci s fondem Otakara Motejla, kteří vlastně tady vykopli to téma celých těch otevřených dat v Česku. Potom se řeší ještě asi 4 projekty, třeba Brno je zapojeno v Horizon 2020 projektu, což je docela dobré právě na to, aby se učilo od měst jako Rotterdam, Glasgow, UMEA. Jmenuje se to Ruggedize ten projekt, taky bude za chvíli dostupné bližší informace. Potom je třeba Schellingarta, jestli jste už máte novou Schellingartu, tak to je taky Smart City projekt právě od 1.1.
Teď se řeší další moduly právě přesně na tady to, kdy se to, já bych nechtěl teď jako nějak propalovat kolegům nějakou jako kampaň, ale ano, tam ty moduly jsou a je jich třeba 8 jako do budoucna namýšlených. Takže opravdu to je o tom, že se snažíme budovat, nebo město se snaží budovat jako tu základní infrastrukturu, do které budete moci postupně tak jako zapojovat ty věci a rozvíjet. A doufáme, že se nám tady bude žít lépe. No. Tak. Mě třeba zaujala ta myšlenka právě, jak jste říkal o tom Organic Brno, že na to stejný akce chodí stejný lidi, tak jestli to jako nějak reálně řešíte, nebo jestli máte nějaký nápady, jako co s tím, protože... Jo, za mě osobně, za Organic Brno filozofii nápad mám. Dám to příklad třeba diskuze s nádražím. Pořád, já jsem byl třeba na 5, a vždycky to začalo v roce 1928, že jsme 100 let už řešíme nádraží, jo. Tak já už, když jsem to slyšel po 10. nebo cyklostezky, jo, to taky, to bylo takové téma. Já mám rád, já tomu, proti tomu nic nejsem, ale jakoby vždycky byla veřejná diskuze a prostě někdo první, co se zeptal, bylo cyklostezky nebo nádraží, tak to bylo, a pak se to strhla celá diskuze, jo, a prakticky jako z manažerského pohledu jsme se až tak tohlik toho nedozvěděli, protože jsme řešili pořád to stejné, jo. No a teď nemluvím jako to, myslím třeba pár let zpátky, když jsem byl ještě student. No a tak jako takový náš nápad ještě s kamarádem je využití mentálního mapování s ohledem na to, že byste uprostřed měli téma, třeba hlavní nádraží a byly by vlastně podmínky pro ty veřejné diskuze v rámci toho města, kdo by se chtěl samozřejmě zapojit, ten by se zapojil, kdo ne. A třeba na téhle diskusi se řešilo historie nádraží. Tak by bylo tam a bylo by tam napsané nějaké body, třeba něco, jako co se jako už tam nějakým způsobem vyřešilo. A v momentě, kdyby byla další diskuze a někdo se třeba na to zase zeptal, jako by vyloženě se zeptal, co, jak to bylo v tom roce 1928, tak by ten moderátor podle nás měl tu možnost říct, no, ale to už jsme řešili tehdy, můžu vám to říct stručně, ale dále bych to třeba nerozebíral a můžete se podívat tady a dal mu přímo odkaz, dal mu všechny informace a tak dále. Já jakoby na jednu stranu se to možná může zdát, že by se neodpovídalo na to, na dotazy lidí, kteří tam jako sedí, ale s ohledem na konstruktivní diskuzi jako do budoucna a na to, aby vlastně co nejvíce lidí vědělo o tom tématu, co nejvíce informací, si myslím, že třeba tohle je možná cesta dál. Ale nemáme to ještě jako prototypované, to je zatím jako koncept a věříme, že snad teď nějaké době to už třeba zrealizujeme. Já třeba používám já mám MacBook a tam je MindNote Pro aplikace, velice krásná a myslím si, že by to na to šlo využít, ale nevím. Já jsem spíš měla dojem, že to není o tom, ale o tom, že přímo na té diskuze chodí jako furt stejní lidi. Jo, a to je další věc. Jo, rozumím, promiňte, tak to jsem možná odpověděl na špatně na otázku. Ano, a je to o tom, že v momentě, kdy ta informovanost se zvýší, nějakým způsobem, kdyby se nám podařilo, my jsme taky měli ideu udělat nějakou aplikaci, která by vlastně agregovala ty zdroje, které třeba běžně lidé čtou, takže něco třeba z těch facebookových stránek, že by se tam automaticky přidávalo prostě do toho okna, ne tak, jak teď třeba ten systém fungoval, že se tam musí vždycky naklikat a vy to musíte poslat tu akci, že jo, musíte tam naklikat a tak dále. Jo? Takže aby se to prostě automatizovalo. Taková ta idea je, co jde automatizovat, tak automatizovat. No. Asi tak. A tím pádem se to dostane k více lidem, ale co je velice důležité, se nesmí zapomínat na analogovou komunikaci. A vlastně ta myšlenka toho Organic Brno vznikla, jestli víte, jak jsou na zastávkách ty panely, takové ty modré, takový to jako jízdní řád, ty další věci, tak já jsem právě byl takový ten blázen od toho roku 2010, kdy jsem opravdu četl ty strategické dokumenty města. A říkal jsem si, no a kde to jako máme, jo? A tam byl vlastně v programu rozvoje cestovního ruchu 2010 až 2015, tam bylo napsané, že by se měli použít takzvaní pochůzkáři, jako městská policie k tomu, aby informovala prostě občany. No a to je právě, protože oni jsou nejblíže těm občanům, protože jsou městská policie, nejsou státní, ale jsou městská, která chodí opravdu prostě po tom městě a baví se s nimi. No a ta idea vlastně toho Organic Brno bylo o tom, že tam máte tři panely většinou na tom
no, na té zastávce prostě. A ten vrchní panel byl, tam bylo jako, můžete, buď tam bylo, nekuřte na zastávce, prostě informace taková jako dobrý, ale jenom aby vyplnili místo, si myslím já osobně. Nebo teď je tam hezký, jako kupte si Brno tu jízdenku online, no, to je informace dobrá. No, nicméně, ale moje jako idea, nebo naše idea byla, že by byl nějaký systém, jako redakční systém, který by vlastně fyzickou informaci vytištěnou, třeba nějaký vtip, nebo dneska se, zítra se v Brně děje toto, tak vlastně by dostali vždycky ráno třeba ti pochuskáři právě, a oni by, protože chodí, opravdu oni chodí, že jo, potom po té obci nebo po té části městské, tak by to tam jako přidali, roznesli, a právě jelikož na zastávkách je strašně moc lidí, tak je možnost, že se to dostane právě k té paní uklízečce, která nejezdí autem, že jo, ale jezdí tím, protože většinou ti, co jezdí třeba autem nebo mají už tady ty digitální služby, ty si ty informace najdou. Ale musíme zapomínat, že ten veřejný prostor by neměl sloužit jakoby těm digitálním nomádům jenom, nebo těm nejvíc, jako, kteří si to dokáží prostě získat jinak, nebo kteří mají nástroje, kteří si zaplatí nějaké specializované služby, které jim hledají informace, ale i k těm běžným občanům, kteří prostě neví. Jo? A tak. Takže to byla ta idea, jakoby, jak to dostat nejvíc lidem. A zatím jako, je to prototyp, jo? Už je to 7 let prototyp, ale já věřím, že v momentě, kdy teď už se posunula hodně ta digitální ekonomika, to všechno, i ty aplikace a možnosti, vlastně prakticky já nejsem programátor a dokážu něco udělat, když to tak řeknu, když pospojuju už funkční řešení. Tak si myslím, že možná by na to. A nevím, třeba je souhlasím podobný jako normální plakátová, ano, no je, ale čtete plakátovací plochy? Jakože já třeba jo, ale... No právě. Jako jedna z mála. No právě. Ale představte si, že se díváte na to. Jakože vlastně to je jako dost podobný, tak... To je o té modularitě, že já třeba moje babička, nemá telefon, smartphone, aby si naťukala, kdy jde šalina. Ona se jde podívat na to, kdy to jede, nebo si to vytiskne doma, to je další možnost, jo, takže pak už to nepotřebuje, ale většinou se prostě jednou za čas jdete podívat na tu zastávku. A když tam bude něco zajímavého a bude se to měnit, jo, tak vás to třeba bude bavit. Jo. Další taková věc bylo postavit, jestli víte, jak máte ty žvíkačky, ty, jak si zaplatíte 20 korun a vypadne vám žvíkačka v tom balonku. No tak do toho dát třeba vtipy a dát takovej jako stroj prostě na náměstí Svobody, a že by v pátek nějakým způsobem bylo, v pátek byste si prostě šli na party, když tak řeknu, a mohli byste si vzít jako vtip, jo. Blbost, ale jako nějak to funguje v tom veřejném prostoru. A když si vezmete zase modulární řešení, aktuálně máme šalinkartu na platební kartu, že jo. Takže to by mohlo jako hlídat, že třeba jednou za měsíc vy si můžete vzít jako vtip prostě jenom jednou za měsíc, protože by vás to nepustilo víckrát, že jo? Jo? A bylo by to, že byste mohli se těšit na něco. Nemuselo by to být vtip, mohla by to být informace, mohla by to být jednou za rok vstupenka do divadla nebo něco takového, jo? Ale to je o tom. To je o tom propojení těch informací na lidi, kteří náhodou třeba jdou kolem. No. Mě napadlo, zmiňoval ty zastávky a s těmi informacemi plakátování Jirka kolegyně. Nenapadlo vás, nebo spíš se tam možná ani nezapadlo, že by to bylo jako řešení digitálně, že by tam byly nějaký tabule, které by šly zprava na dálku, aby se tam vynechalo? Určitě. My jsme se ještě jako jsme měli takovou ideu jako ty iBeacony, jestli vám to něco říká, to jsou low energy Bluetooth technologies, jako takové ty beacony, jak vám to, máte zaplay Bluetooth, ty nový mobily už to neujídá tolik té baterie. Třeba GPS ujídá pořád hodně, ale tady ty low energy Bluetooth ne. Třeba firma Estimote v Polsku jako docela bych řekl, že takový to in-house senzorická analýza, že jdete třeba v obchodě a teď vám to klikne nějakým způsobem, že tady máte ty boty, tady máte nějakou nabídku. Jo? Tak něco takového, to se dá dát jako ven, že jo? Na ten open hardware, třeba nějaký senzory. A ano, ale to je zase o tom, že jako to použijeme my, jo? Tady v naší věkové kategorii, co tady sedíme, ale babička jako to nepoužije. Jo. Ne, já jsem nemyslel, jako, že by to používala digitálně, ale že by ta tabule, místo toho, aby se tam lepilo fyzicky, byla digitální. Určitě jo, ale to je drahý, že jo? No, zatím je to drahý. No. A když si vezmete, že toto by bylo jenom prostě pochuskář chodí, že on to má v popisu práce, takže už tam jde. Samozřejmě by to pro něj něco znamenalo, a teď mě asi budou chtít všichni zabít, tak doufám, že ne. A potom dopravní podnik samozřejmě mě má, jakoby, že musí to mít nějakou
nesmí tam být kdokoliv, to nesmí vyměňovat, protože by to mohli třeba jako zničit, že jo? Takže v momentě, kdy je to veřejná, že jo, veřejná jako policie, tak tam se nepředpokládá, že by to to. Ale je to jenom papír potom. Je to o tom, že potřebujete redakční systém a ten budete potřebovat jak pro digitální, že jo, tak budete ho potřebovat pro offline, že jo, řešení a potom buď tisknete papír, anebo máte obrazovku. Samozřejmě obrazovka je do dalších 10 let udržitelnější, ale v dnešní době ještě podle mě dostatečně jako drahá na to, aby byla po celém Brně. Jo. Já jsem si to spojil, protože já třeba dělám, co bylo pohybu na marketingu docela, ale že teď se rozvíjí ty plochy takovýhleho typu, že budou dělat sociální sítě, které budou propojené s těma plochama, že vlastně marketér bude moc na dálku určovat to, co lidi uvidí na zastávce, což přijde jako celý zajímavý koncept. A... Jo, ale teď si vemte, jako, že lidi jako... Třeba já se, jako, mě baví reklamy, jo, já to řeknu, jo, ale často lidi jsou jako už z toho, jako, to, a tohle by mohl být jako ne reklamní nástroj, ale vyloženě jako nástroj města, jak dávat informace lidem, jo, takže to je o tom, že by tam mělo být prostě něco zajímavého, ale, to, jo, asi tak, ale jako chápu, já chápu úplně přesně, jako kam míříte, OK, určitě je to cesta, jedna z cest, takhle. A já si myslím, že za třeba toto je v roce 2025 třeba možná 25, třeba lepší řešení než ty papíry, ale nejsme v roce 2025. Já můžu udělat ještě průvodce, jestli chcete, já jsem si vzal hodně těch letáčků. Tak já jsem vám tady dnes ukázat. Město Brno má 4 vily už otevřené. Je to vila Tugendhat, kterou určitě znáte, ikonická to stavba z roku 1928 až 1930 UNESCO a krásná. No. Pod vilou Tugendhat je druhá vila, což je Léberova vila, což jsou rodiče Gréty Tugendhatové právě. A ona, když se vdávala, tak oni jí dali ten dar, že jí dali tu vrchní část toho pozemku a ona si tam mohla postavit to svoje sídlo. Tehdy ten architekt Ludwig Mies van der Rohe, což byl německý architekt, tak on měl takový ten architektonický sen splněný, kdy oni mu řekli, peníze nejsou žádný problém, jo, prostě vytvořte něco úžasného. On vytvořil UNESCO památku. Takže to jsou dvě vily. A pak je ještě třetí a čtvrtá, což je Jurkovičova vila, ta je v Žabinách, to možná znáte, Dušan Sámo Jurkovič, působil třeba v Pustevnách nebo Luhačovicích. A potom ještě čtvrtá vila je Vila Šťastný, což je taky textilníci židovského původu právě z meziválečného období. A je to, říká se tomu taky vládní vila, se tomu někdy přezdívá, taky otevřena. No a Brno vydal takovou hezkou brožurku, tato je zdarma dostupná, jo, teď z Brno tedy přesně, zdarma dostupná na turistickém informačním centru a je to tam popsáno moc hezky, jako různé fotografie, jak to vypadá. A je to součástí, nebo zapadá to do takzvaného brněnského architektonického manuálu, což je takové to, jak vidíte na ulici ty znaky. A je tam jako bam.brno.cz a tam se můžete dozvědět o celé meziválečné architektuře funkcionalistické, která je pro Brno velmi jako důležitá. Můžu se zeptat, kdo zná ten brněnský architektonický manuál? Jo, tak to je docela třeba hodně málo na to, že je to jako celoměstský projekt, který můžete vidět prakticky každý den na ulici, na nějakých těch, prostě na těch tabulkách jako na zemi, nebo ne tabulkách, nasprejované na zemi. Takže tak, takže já vám to pošlu tady, když tak si to pošlete, se můžete podívat. No, další věc, co je, tak teď vydala se nová taky brožurka, jmenuje se to Tipy na výlety z Brna. Je to moc hezké, prakticky třeba kovárna, nebo tady to máme, kde to je, v Pavlov, jo, Arch Park, taky zdarma dostupné na turistickém informačním centru, takže můžete si proto zajít. Já mám zase jenom jednu teda, takže zase posílám. Potom, jelikož určitě jste studenti a rádi chodíte do těch brněnských hospod, jak se říká, tak je tady vydáno Gourmet Brno. Teď tohle je verze 2016, bude verze i 2017, takže to se můžete zase podívat. Je to tam docela hezky to. Znáte to někdo? Super. Já doufám, že nedělám moc takový jako marketing. Já doufám, že vás to zajímá ty informace. Jestli ne, tak jo. Dobrý, tak super. Tak. No, potom tady máme... Ty kreativní vouchery, to jste možná o tom slyšeli, to se teď losovalo tenhle týden. To je vlastně podpora těch kreativců, vás kreativců tady v našem regionu. Dělá to Jihomoravské inovační centrum ve spolupráci s městem Brnem, takže opět posílám letáček a můžete si zjistit více na kreativní vouchery, ne, na jicu, jo, jic.cz a tam to najdete, nebo na kreativnibrno.cz taky, jo. No. Potom k Brnu patří Leoš Janáček, jako významná osobnost kultury,
Takže to vám posílám tady. A znáte, kdo je druhá významná osobnost, ne kultury, ale vědy v Brně? Mendel, výborně. Takže opravdu, opravdu je to prostě, jo, opravdu velice důležité pro Brno. A prakticky tady na starém Brně se děly základy objevu moderní genetiky. Takže opravdu se tady třeba sjíždí někteří nobelisti, aby pro různé biochemiky a biology, ne tedy pro vás, ale můžete se tam někdy přijít podívat, prostě přednášeli. No, potom zajímavá taková vlastně nezisková organizace, Brno Expat Centrum, které, znáte to někdo? Brno Expat Centrum? Ne, tak to je pro cizince, lákání právě cizinců, aby to tady nějakým způsobem, to je jako, jelikož se snažíme být znalostním regionem, tak aby to bylo právě podporováno. No, tohle asi nemá cenu. No a pak jsem ještě tady donesl tady k tomu participativnímu rozpočtu, to znáte? Jo, tak to vám tady posílám taky a tam můžete navrhnout svůj projekt, je to do konce května. Brno vyčlenilo 20 milionů korun na to, maximálně 2 miliony na jeden projekt. Pokud získáte dostatek lajků, což vy určitě umíte, tak se dostanete do druhého kola, ale pak už je to ohlasování tom, že opravdu se musíte identifikovat jako jeden člověk, že to je jak hlasování, prostě aby to bylo fair. Takže to je ten další věc. Zodpovědi všechny dotazy do 20. května. Ne, do 31. května. Tak a toť asi, jo, a pak ještě pošlu jednu věc, co se tady vytvářelo, takzvaný městský ekosystém se vytváří, kde by se mělo spolupracovat s těmi jednotlivými aktéry, je tam 6 takových jako sekcí, vy se najdete pravděpodobně v tom BSP nebo BSCC, což znamená Brno Science Partners nebo Brno Smart City Community jako experti a aktivní občané. No a pokud by vás zajímal rozvoj města, tak bude moc jako rádi, no, když se, nebo město bude rádo, teď se tady já pořád zapomínám. Prostě město bude rádo, pokud se do toho třeba zapojíte aktivně. Takže to také posílá. No a teď chcete vidět i ty knížky, ten komiks, jo, ale to není moje, tak mě to prosím vraťte, děkuju. Já jsem dostal na pizzu, tohle je Brno. Jo, to je Brno, tak to vás odkážu, když tak tedy na tiskové omluvčí turistického informačního centra. Ano, je to nový autentický průvodce městem. Asi jste zaznamenali spoustu věcí. Já bych se k tomu nechtěl jako nějakým způsobem vyjadřovat. Já jsou to autorské texty. Dodává to zase nějaký nový pohled prostě na to město, takže to si když tak udělejte obrázek sami, nebo samozřejmě se můžete obrátit na turistické informační centrum, ale takhle bych to asi nechal. No a poslední brožurka, to tady je Brno, město pro biznis, protože tady se snaží se podporovat i ty startupy a lokální ta komunita, takže tady můžete velice krásně zjistit, kolik tady máme, jaké tady je obyvatelstvo, jaký jsou tady studenti a tak dále. Tahle brožurka je volně dostupná online, prakticky většina z nich je online dostupných, nebo je můžete získat zdarma právě buď na turistickém informačním centru, nebo třeba v Urban centru, taky na Staré radnici. Takže to posílám. No, a toť asi vše teda. Spíš ne, tak já teda děkuju. Já děkuju. Já děkuju vám.